osmibitové počítače, považované za dětské. Ano, naši předkové vyrůstali na ZX Spectru, prohánějíce i oranžové peřeňáky. Malí Američani potkávali ve škole osmibity od Apple a různé modely BBC Micro byly symbolem britského školství. Dovedete si ale představit sami sebe, jak dítěti vysvětlujete ovládání takového osmibitu, jak nahrát program nebo hru? Dokážete vysvětlit logiku nahrávání programu s tiskem JPP? Pokud chcete dítě posadit k něčemu jinému než k tabletu, možná sáhnete po Atari ST, tam jsou přece okýnka a šmejdění myší. Hrej si, tu máš disketu. Hračkářské firmy nás ale vedle hračkových notebooků s displeji rozlišení pochybného a se softwarem velmi dětinským zazásobovali i hračkovými počítači. Tato firma Vitech vyráběla několik modelů. IQ Unlimited, což připomíná víc osmibitovou éru, aplikace s rozhraním vizuálně připomínajícím TurboVision z TurboPascalu. Většinou emuluje textový mod, ale ten se dodával snad jenom do Spojených států, zatímco do Evropy dorazila novější verze, ne s procesorem Z80, ale už s procesorem Motorola 68000. Tento prekomputer Unlimited, který se distribuoval v Německu, v německé verzi, v Británii, samozřejmě v anglické verzi a v různých zemích se objevoval pod různými názvy. Počítač, ač hračkový, neliší se příliš od běžného 16 bitu, má dokonce i myš, která opravdu jezdí po obrazovce a lze s její pomocí počítač ovládat. Nezapomnělo se na rozšiřující kartridže. Přes sériový port můžeme připojit druhý podobný počítač a četovat mezi nimi, anebo přes RS232 připojit PCčko a přenášet data do PCčka. Softwarové vybavení proto existuje. Nechybí podpora připojení mnoha jehličkových nebo inkoustových tiskáren. Návod popisuje kde co. Od základů, jako je obsluha myši, přes obsluhu okenního prostředí a jednotlivých jednodušších i složitějších aplikací, až po výuku Basicu, který počítač taky obsahuje. Počítač je samozřejmě primárně výukový, to znamená, že rozšiřující kartridže obsahují většinou doplňující okruhy otázek do testů zde o různých vědeckých a geografických záležitostech. Je možné ale připojit i kartridž jako vyloženě paměťové médium a ukládat na ni. Zvětšuje tím dostupnou paměť. Počítač pak nemusí ukládat soubory do své vnitřní paměti, ale uloží externě na kartridž, kterou pak můžete přenést třeba ke svému kamarádovi. Počítač tedy obsahuje Motorola a ovládá se myší. Máme několik okruhů softwaru. Textový editor, tabulkový editor, Report Writer je v podstatě tvorba prezentací, takový PowerPoint není nic lepšího, než když si školák může vytvořit malou prezentaci na svém hračkovém počítači, ten pak dovléct do školy, připojit to tam k televizi a pouštět spolužákům svoji prezentaci. Tady máme dokonce databázi, Basic a tento program zahrnuje slovník a je schopen detekovat překlepy. Tady máme tvorbu vývojových diagramů, výuku Basicu, kreslící program a úpravu klipartů, které pak můžete vkládat třeba do textu. O dinosaurech, o podmořském životě, o vesmíru, výuka psaní na klávesnici. Pak tu máme praktickou část, telefonní seznam, adresář, poznámky, denní plánování, jednodušší a vědecká kalkulačka. Tvorba dvouhlasé hudby. Hry se slovy, matematická hra, tady to jsou
testy, které je možné rozšiřovat právě pomocí zásuvných modulů, a systémové záležitosti, ovládací panel, file manager, připojení přes RS232 na vnější počítače nebo cartridge s pamětí. A tady máme demo. Můžeme se podívat na paměť. Vidíme, že je připojená i RAM cartridge a je prázdná, stejně jako paměť počítače. Podíváme se, co nám nabízí externí připojení. Buď hrabánice v cartridge, anebo komunikace. Připojení k PCčku, anebo k druhému hračkovému počítači. Teď máme otevřený chat. Jeden počítač, druhý počítač. Dokonce můžeme posílat i soubory. Tak mu něco napíšeme. Odešleme stiskem Enteru. Bohužel nemáme druhý počítač připojený, takže si nemůžeme ukázat, že se na jeho obrazovce náš odeslaný text objevil. Textový procesor vypadá jako, no, jako textový procesor. A možná vás nepřekvapí, že tabulkový editor se chová úplně normálně jako tabulkový editor se všemi vymoženostmi, které obvykle nacházíme na mnohobitových počítačích. Teď jsme v poznámkách. Normálně funguje práce se soubory. A máme nahrané poznámky i s obrázkem zkreslení vloženým do poznámek. Vědecká kalkulačka a jednoduchá kalkulačka taky předčí software, který se občas objevuje na mnohobitech a používá se naprosto normálně. Za to hudební editor se nás snaží přesvědčit, že nezvládne zdaleka to, co by počítač mohl. Není to žádný Photoshop, ale celkem funkční paintbrush. Můžeme se podívat na soubory v počítači nebo na cartridge. A ve svém adresáři máme uloženy své dokumenty. V tomto případě tady basicový program, který hned spustíme. Basic basicuje, k zastavení tady funguje normální CTRL-C, vidět, že je to Microsoftí Basic. A tady máme vývojové diagramy. Tento vás učí, jak funguje smyčka for step next. Můžeme se podívat i na jiné konstrukce, třeba if then else, nebo tady máme goes up. A jaké by tedy mohlo být využití tohoto počítače? Pokud byste měli dva, můžete je propojit a zařídit domácí chat, dejme tomu z pokoje do pokoje. Přímo se nabízí možnost vytvářet dokumenty a tisknout je na tiskárně, případně třeba i ty prezentace zkusit. Ale to anglický systém nepodporuje češtinu. Ze stejného důvodu asi nebudou české děti používat výuku, i když třeba kontrola překlepů funguje. Už nám to řeklo,
že jsem udělal hned dva překlepy. Je to paradox, protože ve své době počítač nabízel stejný procesor jako Amiga. Grafiku lepší než Spectrum nebo Commodore. Výukového softwaru byl zjevně dostatek. Přibalenou měl myš, ale obávám se, že se tím vším už cenou blížil běžnému tehdejšímu počítači rozdíl mezi dětským hračkovým počítačem a třeba tím Atari ST je v hardwaru minimální. Ale v dostupnosti her a programů se to spolu asi nedá úplně srovnávat.